Kuba, pro vás asi budou zápasy se Spartou vždycky speciální, ale jestli to nevyšlo. Tak speciálně budou, pro mě to byl první zápas proti Spartě a myslím, že pro každého tady v této lize ty zápasy jsou svátek. Já jsem to zažil z druhé strany, že ty týmy samozřejmě vždycky byly, myslím si, trošku víc nabuzený. To byl, myslím, že i náš případ. Pro nás kamen úrazu, my máme spoustu náznaků, dokážeme se vytvořit i nějaký předfinální přihrávky, ale bohužel to finále my prostě momentálně nemáme a Sparta samozřejmě měla větší držení míče a optickou převahu, ale zase nějakých vyložených tutovek navíc tam neměla, takže já si myslím, že pro nás ten výsledek není úplně odpovídající a myslím si, že jsme měli trošku víc potrápit. No. Má, nejme tomu, trochu víc štěstí než vy, v zápasech. Tak já naštěstí nehraju, o štěstí to myslím, že není, prostě ta Sparta nějaký věci dělali jinak, nějaký asi dělali líp, proto tam dali dva góly. Zase my jsme tolik tutovek neměli, aby jsme mohli říkat, že dneska to bylo o nějaký smůle nebo štěstí, takže si myslím, že prostě nás přehrávali a my ty šance, které jsme si aspoň nějaké vytvořili, tak jsme někdy nedokázali vytvořit ani tu střelu, no, z toho. Co ty podmínky dneska? Vy jste v zahraničí asi zvyklý na něco podobného, ale chci jenom, že se zase často na takovýmhle padáku nehraje. Tak, já už jsem byl vlastně rok na Slovensku a teďka už nějakou dobu tady, takže jsem se zase přivyknul na ty naše podmínky, takže i tohleto počasí je pro mě samozřejmě náročný a ještě tu první půl, když padalo sluníčko, ale to je prostě fotbal, bylo to pro oba stejný a já myslím, že zase, že by jsme úplně vypadali, že jsme jakoby neměli sílu. Samozřejmě ke konci už to bylo horší, ale tak ten zápas určitý tempo měl i v tomhletom počasí. No. Super, děkuji.